kokos, ja tu mám taký bordel v štúdiu, všade samý bordel, to není ani možné. Počkaj, kto to klope? Idem sa tam pozrieť. 10 hodín večer, kto mi to môže klopať? Možno, že to bude nejaký fanúšik, ale našťastie, ja mám kukátko, takže pozriem sa cez neho. Kto tam je? Tak tomu neotvorím. Keď chceš byť v škole frajer, musíš mať môj nový merch. Máme novú školskú kolekciu, kde sú zošity, peračníky, ale aj batohy. Všetko nájdeš na asimister.shop. Kamoši, túto hru ste mi písali, že chcete, aby som natočil, takže poďme na to. Čo je kokos, ale to je jaká tučná, podrie sa na tie cicky. Jaké má, a jakú rytisko má. To kto je? To je nejaké fúry. No som naozaj zvedavý, má to byť hororovka. Písali si v komentároch, že Asimister natočil, že je to vraj veľmi dobré, takže som na to naozaj veľmi zvedavý. Má to český dubbing, takže to je super, ako každá nová hra, ktorá teraz vychádza v tomto AI svete, takže to je mega. Takže uvidíme, o čom toto bude, ale je naozaj veľká. Má veľké cici, má veľké rici, chápete to? Ach bože, jsem unavená. Fuj, to byl dlouhý den. Zdá se, že se domů vracím stále později. Ale tak to někdy je, nevzdám se. Raději se jdu vyspat. Budu muset vstávat brzy ráno, abych uvařila snídani pro toho malého. A tam je teraz niekto prichádza, počkaj. To čo je za malého zajaca? Jak tam ide? Mama. To kdo je? To je asi naše dieťa. Junior, co pro boha děláš takhle pozdě vzhůru? Víš, že máš zítra školu? Ale mama, muž z knihy mě dostane. Jaký pak muž a jaké knihy? Muž z mé příběhové knihy. Vidíš? Počkaj, on dal nejakú knihu The Man from the Window, takže muž z okna. Muž z okna? Dej to sem. A vyzerá to tak, že teraz je to budeme asi čítať túto knížočku, takže som na toto naozaj zvedavý. Čo to bude? Muž z okna je docela zvláštní člověk s jeho velkýma korálkovýma očima a zapadlým nesmyslem. Proč chce jen pozdravit, jak se usmívá od ucha k uchu. Muž bloudí tichou nocí, prochází uličkami a dvorky. Ujistěte se, že zůstanete mimo dohled. Tiše nahlíží okny, hledání jedné věci a jediné věci. Nový přítel je vše, co chce, neboť muž je velmi, velmi osamělý. Jakmile uslyšíte jeho ťukání na okno, budete vědět, že si našel nového kamaráda na hraní. Zatím máš jen 5 minut, než tě odveze. Ale nezlobte se, protože zůstat na jednom místě muža za okny zlobí. Držte ho na uzdě ještě 5 minut a on odejde. Ten muž je opravdu velmi, velmi odvážný. Brzy zkontroluje uvnitř místo, které je studené. Muž je ve svém živlu a dělá to, co umí nejlépe. Dále se podívá pod místo, kde často odpočíváte. Muž bude chodit, pak se bude potácet. Místo pod zrcadlem bude hledat. Muž nemá přátele, rodinu, syna ani dceru. Dále zkontroluje místo, kde je voda. Muž nemá žádné využití procetku nebo vzatí. Nyní bude kontrolovat pod místem, kde se láme chleba. Junior, toto je jedna z těch strašidelných knih, které lidé píšou. Jsi moc mladý na to, abys četl takové věci. Vystraší to tvou malou mysl k smrti. Ale máma, já jsem ho viděl venku, opravdu. Je to jen kniha, zlato. Není to reálné. A teď spěchej do postele. Tímto tempem se ti nebude chtít vstávat. Co to? Bože, to zapísal v tej knihe. Tap. Takže teraz máme 5 minút na to, aby sme zdrhli. To je on, je venku. Klid, juniore. Pokud je tam cokoliv, jsem si jistá, že to není strašidlo. Kámo, toto začína byť hororové. Toto začína byť, tá normálne kniha oživla. Juniore, odkud máš tuhle knihu? Byla na stole, když jsem přišel ze školy. Si ji koupila pro mě, že? Ó, bože, tohle není dobrý. Dobre, takže my teraz hráme za jeho mámku. Toto je náš syn Junior. Vidíme tu svoje veľké cici, ale Rici nevidíme. Dobre, počkaj, môžeme sa s ním porozprávať? Môžeme dať, že aby nás následoval, alebo ostal tu? Následuj mňa. Dáme, že Dobře. následuj nás. Dobre, takže on teraz Junior bude chodiť za nami. Dobre, pozrieme sa tuto. Počkaj, tu sa dá pozrieť, uvidíme. Dobre, tuto on není. Ale musíme si dávať pozor na okno, lebo on odtiaľ môže prísť. Máme tu nejaké kľúčiky, to zoberem, počkaj. Radši si seberu klíče. Dobre, máme kľúčiky. To je čo je? krabice od koblich, kterou jsem donesla z práce. Otvoríme tú krabicu. Máme tu donutky. Junior se tam mohl snadno dostat a schovat se. Teraz môžeme vybrať, že či schováme svojho syna pod stôl. Dáme, hej. Juniore, potřebuji, aby ses na chvíli schoval pod stůl. A nevylézej, pokud ti neřeknu, dobře? Bojím se. Neboj se, všechno bude v pořádku. Dobre, takže Junior je teraz pod stolom, vidíme ho tam. Mami, já se bojím. Donutý. Muži trvalo minutu, aby je všichni snědl. Snad nás neuvidí. Muž se podíval do chladničky. Fú, No, on sa nic pozrel tam teraz tam a nič nenašiel. nenašiel, to je dobré. Fú, ja mám normálne husiu kožu. Takže my sa máme takto schovať, dobre? Ale on nás asi nájde.
Dobre, tuto nás nenajde, tuto nikto není, tu sme sa neschovali. Muž se podíval pod postel, no nic tam nenašel. Byly 2 hodiny a 2 minuty ráno. Takže máme vydržať do 2:05, ježiš, to sme my, on nás nájde. Muž se podíval pod umyvadlo. No dobre, pod tým to nič nenašiel. No nic Tu, to tam je tesné. nenašel. OK, pohoda, ale tu nás nájde. Byly Tu nás 2 nájde aj hodiny po nás. a 3 minuty Je ráno. 2:03. On nás tam nevidel? Pardon, berem späť. Muž se podíval pod vanu. A muž si našel Tak nového to je jasné, že to kamaráda. nájde. Počkaj, on je ukradol mamku? Juniorovi, alebo to je chlap, alebo žena, neviem. Mami, ten muž je pryč, můžeš vylézt. Vážně, je pryč? Mami, už se nemusíš skrývat. Prosím. To je smutné. Dobre, takže máme asi zlý koniec. Máme zlý koniec, kamoši. Tam ako profik, takže najlepšie, čo sme zistili, je to, že juniora schováme pod ten stôl. Takže poď ty, môj synáčik, ty môj malý samraďoch, ty sa schovaj. Dobre, on je tam schovaný, otvorím mu túto dovnútky na to, áno, otvoríme mu toto, takže on teraz sa naje, zoberieme kľúče a nejak to dá, počkaj. Tato pohovka je pěkná a pevná. Asi bych ji mohla strčit před dveře. Měla bych? Zabere to 2 minuty. No jasne, môžeme posunúť gauč, dávaj sem. Dobre, toto máme. Máme kľúče. Kámo, ja sa mal asi najprv zamknúť. Aha, zamkol som, dobre. Počkaj, zamknem tu. Dobre, a potom zamknem. Ja sa chcem ešte pozrieť, koľko je. Máme ešte 2 minúty, chcem sa pozrieť, či tam je. Dobre, tak on tam je, dobre. Muž z okna, ty kokos, že ma to vystraší, ten jumpscare zasratý. Takže toto máme zamknuté, ideme sem. Zatvoríme sa. A kámo, keď toto nevidie, toto... Počkaj, ešte stoličku. Či to sa tam nezmestí? Nemôžeme. Dobre, vyzerá to tak, že som sa zamkol. Takže, ideme teraz sem a uvidíme, či to bude fungovať. Snáď áno. Dveře byly zamčeny. Muži trvalo 30 vteřin, aby se zbavil zámku. Přede dveřmi byla přistrčena velká a těžká pohovka. To zabralo muži celou minutu, aby se dostal přes zabarikádované dveře. Dobre, takže mu to trvalo minútu 30 a snáď... Byly 2 hodiny Dobre, a počkaj, minuta. 2:01, takže on teraz zožere dovnúty, to je ďalšia minúta, to je 2:02. Prosím, jak to funguje. Dobre, Byly 2 takže hodiny ich teraz a 2 zjedol. minuty ráno. 2:02, prosím, jak to funguje. Snáď to všetko dal. Muž se podíval pod stůl To čo? To jak? a muž si našel No prečo? nového kamaráda. Recipe, zase som prehral, to nemyslíš vážne, nechápem. Možno, že som urobil chybu tu, že som zatvoril tie dvere. Byly 2 hodiny Loko, a ale minúta uvidím, ráno. možno to teraz vyjde, snáď hej, urobil som podľa mňa všetko, čo som mohol. Hej, takže on si teraz dá donúty toho nejako zdrží nejakú tú chvíľku, ale keď sa pozrie pod ten stôl, tak je koniec. Dobre, ide ďalej, prosím, nech nás nenájde, dobre? Teraz ide sem, paráda, možno, že to vyhráme Ložnice teraz. byla zamčená. Muži trvalo 30 30 sekúnd mu to trvalo, aby 30 se sekúnd. zbavil zámku. Dobre, pozrie sa Byly 2 tam. hodiny a 3 minuty Ešte 2 minúty a dáme to. Musíme to dať. Muž se podíval pod A postel. nič tam nenašiel. To je klasika. Teraz podľa mňa pôjde do kúpeľne. Koľko máme čas? Máme 2:04 možno? Dobre, ide do Koupelna kúpeľne. byla zamčená. Muži trvalo 30 vteřin, aby se zbavil To je ďalších 30 sekúnd. Dobre, prosím. 2:04, prosím, toto bude tesné. Muž Môže by sme se to podíval dali? pod umyvadlo. Dobre, nič tam nenájde. Pod týmto No pod nic tam umývadlom. nenašel. Klasika. Dobre, poď. Nice, asi to máme, kamaráti. Asi to máme. Muž se podíval do chladničky. Dobre, v chladničke není nič. Byly 2 hodiny a Halo, 5 opäť? minut ráno. Muži vypršel čas a on to věděl, takže tak rychle, jak dorazil, muž z okna odjel. On utekol preč za zopáraku. Nice, potkán, máme ho. Ty kokos, super, toto bolo tesné. Mami, je pryč? Je pryč, neboj se. Hurá, věděl jsem, že to zvládneš. Ale ne. Co? Mami, on sežral všechny koblihy. Jednu jsem chtěl. O můj bože, synku, nestraš mě. Zítra ti nějaké z práce donesu, OK? Dobře. A juniore? Co se děje? Už žádné prokleté knihy, dobře? Nemám chuť to znovu řešit. Ale co budeme dělat s knihou Žena ode dveří? Cože? Haha, jenom si dělám fóry. Co jen s tebou udělám, hu?